Tak přátelé, je jaro, budou Velikonoce, no a my si uděláme dneska takové jednoduché tříchodové velikonoční menu. Máme tady na to skvělou technologii, je to Perfectmix Cook a je to Ingenio. No a když je to jaro, tak samozřejmě použijeme to, co nám ta příroda nabízí, to znamená mladou zeleninu, mladý maso. Začneme špenátovým krémem, tady si uděláme právě z kousky jarní zeleniny, pak si uděláme jehněčí hřebínek, bylinkový krustě, k tomu bude zase takové pyré z kořenové zeleniny, protože ta nám určitě ve sklepě zůstala po zimě. No a k tomu bude ještě máslová omáčka. No a na závěr budou velikonoční šneci, protože šneci samozřejmě na jaře vylejzají, že jo, už lezou po těch zahradách. No tak my si je upečeme, takže jdeme na to.